Stroj VR2000, který je vybaven jednotkou Editek, dokáže vytvářet animace. Když jsem se ale vyptával pamětníků, jak často se v praxi tato funkce využívala, dostalo se mi z několika stran shodné odpovědi. Nikdy. To byla nečekaná odpověď. Proč tedy tato zajímavá funkce vytváření animací nenašla uplatnění v provozu? Odpověď na tuto otázku se pokusím hledat v tomto krátkém klipu. Že by záznamovým strojům nebyla věnována ze strany techniků náležitá pozornost a péče, je nesmysl. V deníku pracovní skupiny, která se o záznamy starala, se to jenom hemží preventivní údržbou. V materiálech se také dozvídáme, že jednotlivé stroje dostávaly zřejmě na základě svých individuálních nectností různá jména skutečná, třeba Bimbo, Cleo nebo Jezinka. O tom, že preventivní údržba byla prováděna v skutku důkladně, svědčí tento předpis pro stroj VR2000. Pro každou jednotku, oblast nebo sekci byla navíc zpracována podrobná metodika nastavení. V tomto případě nastavení R systému. Když byly například pochybnosti o jednotce InterSync, vzalo se blokové schéma, nastavovací předpis a dobrodružství začalo. S vtipem a nadhledem se s údržbou těchto strojů vypořádali třeba v Anglii. Ukazuje to série komiksů, kterou si určitě za to stojí prohlédnout, je k nalezení na stránkách Videotape Old Boys. Také v našem kraji se humoru občas dařilo, stačí si vzít knihu Závad a trochu si v ní zalistovat. V knize Závad se hojně vyskytují vzkazy, které na nás i po mnoha letech dýchnou svojí upřímnou naléhavostí. Každý bude jistě souhlasit, že pro zkoušení střihových operací je potřeba mít stroj v naprostém pořádku. Nejvíc nepříjemné poruchy jsou takové, které se objevují nahodile, jenom občas, a potom takové, u kterých si člověk není jist, jestli je to závada nebo pouze vlastnost. Právě teď se tady jedna taková potíž druhého typu rýsuje. Přepínám na manuální nastavení kanálových ekvalizérů a nastavuji stejnou úroveň barvonosné pro všechny kanály. Následně beru za hlavní ekvalizér a když ho vyjedu přes 12. hodinu, začínají se v obraze objevovat černé rušivé poruchy. Dokumentace říká, že správná pracovní poloha je mezi 9. a 10. hodinou. Znamená to tedy, že pokud ekvalizér vyhulím naplno takzvaně a octnu se mimo doporučenou pracovní oblast, je tedy pak v pořádku očekávat výskyt takových poruch? To je otázka, na kterou si nedokážu odpovědět. Navíc je ve hře ještě další obrovská spousta proměnných. Pásek, nahrávka, hlavy, playbackový předzesilovač, kanálový zesilovač, kabeláž, přepínač, demodulátor, filtr. Navíc jeden špatně fungující článek tohoto řetězu se může projevit jako chyba až v následném xtém článku, který bude pracovat v pořádku. Když jeden nemá k dispozici ověřené funkční díly, tak je výměnkařina dost nejistá akce, ale v tomhle případě pomohla. Vyměnil jsem všechno možné, nakonec došla řada na přepínač. Jenom poznámka pod čarou, zásadně nevyměňujeme karty na zapnutém stroji, vždycky ho vypínáme. Následky nedodržení tohoto snad základního pravidla bývají obrovské. Tady je krásně vidět výsledný obraz před a po výměně jednotky RF switche, takže tím se dá tato část uzavřít, problém je vyřešen. Regulátor hlavního ekvalizéru teď pracuje hezky v celém svém rozsahu, takže ho můžu teď z maxima dát zase zpátky na doporučených 9 hodin. Na jednotkách autochroma, které jsem teďka uvedl do činnosti, zapínám funkci korekce řádek pořádku, což je docela taky zajímavá věc.
Chová se to dle očekávání, takže z toho mám radost. Zase je o něco vyhlazenější playback. Pruhy se začínají podobat signálu z generátoru. To je samozřejmě vtip. Ale posílen zaznamenaným úspěchem zkouším ještě chybové signály Amteku, Colorteku a Velociťáku. Všechno vypadá dle očekávání, ale pozor, u Velocity kompenzátoru chybový signál hlavy číslo 4, tak ten nevypadá tak, jak má. Očekával bych, že to bude bochánek, stejně jako u ostatních, ale tady je rovná čárka, tady bude nějaký problém. Tohle dýchání průběhu nahoru a dolů způsobuji tím, že nastavuji v určitých mezích přítlak hlaviček, čímž zavádím uměle časovou chybu do přehrávaného signálu. V tomto okamžiku je možno udělat si představu o tom, jak asi velkou časovou chybu dokáže stroj elektronicky vykorigovat. Ano, je to asi okolo 1 mikrosekundy. To je pohled na problémový Velocity kompenzátor a pozor, už při jemném pohlazení desek, projetí prstem, je vidět, že se něco děje. Deska je evidentně citlivá na jemný průhyb, což by ukazovalo na přerušený tišťák nebo na nějaký studiák zkrátka, což pro Ampex není příliš typické, ale stát se to, jak vidno, může. Nacházím náhradní desku, provádím výměnu a jsem zvědavý, jestli to pomůže, jaká bude změna. Koukám na to očima, vypadá to dobře, krásně, všechny 4 bochánky jsou přibližně stejný, takže je možno zase zapnout automatickou regulaci přítlaku, zasunout vanu Velocity kompenzátoru zpátky do vnitřku přístroje, zaklapnout dvířka a věnovat se konečně tomu, kvůli čemu to tady dneska celý děláme. Aha, pardon, ještě malý pohled na ty zlobivý díly. Takže tohle je RF přepínač, do kterého jdou 4 signály ze 4 hlaviček a elektronicky se přepínají do jednoho výstupu tak, že obdržíme souvislý kontinuální RF signál. A ještě ta zlobivá destička z Velociťáku, je to vlastně analogová paměť pro 8 hodnot. V celé vaně jich je mnohem víc, protože je potřeba si zapamatovat celkem 4x17 napětí. Desky teďka opravovat nebudu, protože dnešní úkol je jiný. Dám je do krabice, kde budou čekat na svoji opravu. Na tomto místě mi ještě přijde dobré připomenout, že ne vždycky se stříhalo na pásku elektronicky. Tuto pozoruhodnou lepičku nebo stříhačku pásu vyráběl v Mnichově Karel Weberling a má název FR12. Jak zařízení fungovalo nebo funguje, je na první pohled tak krásně zřejmé, že snad ani není potřeba k tomu nic říkat. Možná bude zajímavější podívat se, co se skrývá uvnitř. Jak hezky říká jeden přítel, nejedná se o žádnou raketovou vědu. Je tady motor, který roztáčí bubínek se čtecí hlavičkou kontrolní stopy, několik malých destiček, které se starají o vychylování paprsku osciloskopu a zdroj vysokého napětí pro tuto obrazovku. Na obrazovce je nálepka s varováním, že Rare ist Luftleer, takže bacha na věc. Zaujmou ještě 2 malé podtlakové pumpičky, ne zcela nepodobné těm, které najdeme ve vzduchování pro akvária. Půvabná je i síťová vidlička, která není tak zcela typická. Bezprostředně po zapnutí síťového vypínače se roztáčí ten velký motor uvnitř. Po chvíli se na stínítku obrazovky objevuje stopa. Bubínek s čtecí hlavičkou kontrolní stupy už si tiše sviští, takže je možno založit pásek a začít hledat první střihový bod. Nemůžu si pomoct, ale žádný edit puls ne a ne najít. Kde může být chyba? Kde může být chyba? Pravděpodobně v tom, že je pásek vzhůru nohama. Tak zkusíme ho otočit a uvidíme změnu.
Ano, takže bylo to skutečně v tom. Tohle už vypadá mnohem lépe. Vidím krásný střihový impuls. Zkusím trošku zvýšit vertikální gain, ale ten je naplno. No, je to dost slabý, nevím, jestli je to takhle v pořádku, nebo jestli je to přece jenom nějaká porucha, nicméně puls už dokážu lokalizovat. V dalším experimentu zkusím změřit vzdálenost dvou sousedních střihových pulzů, vzhledem k tomu, že se pásek pohybuje 38 cm za vteřinu. Střihové pulzy mají frekvenci 12,5 Hz, to znamená, že by vzdálenost dvou střihových pulzů měla být okolo 30 mm. Skutečně je tomu tak, takže můžu přikročit k rozstřižení pásku nebo ustřižení odtrženého, roztrženého konce. Tak, to bychom měli a stejný postup uděláme i s druhým koncem pásku. Jakmile mám takto připravené oba dva konce, které budu lepit, zapnu vakuové pumpy a pokusím se oba konce přesně slícovat. K tomu mi pomáhá prosvětlovací žárovka, která je pod páskovou drahou. Podtlakové pumpičky zase zajišťují, že pásek je přiměřenou silou přicucnut na základní rovinu a drží tam. Nyní dochází k vlastnímu slepení. Asi bych potom takhle neměl jezdit prstem, původně tam bylo pryžové kolečko, kterým se přejelo sem a tam a lepenka se pevně chytla na pásek. Posledním krokem je odstřižení přečnívajících kusů lepenky, na to jsou tady takové speciální nože, vzdálené přesně na šířku pásku, 2 palce. Tím je tedy mechanický střih proveden a nezbývá, než ho vyzkoušet ve stroji. Pokud se to povedlo, tak by měl projít strojem, aniž by bylo cokoliv znát rušivého v obraze, nedej bože, aby se při průchodu tohoto místa třeba rozpadlo servo z vazby. Teďka velká chvíle napětí, jak přejde detail na celek. A vida, no prosím, tomu říkám střih jako víno. No, safra. Zkusím to pustit ještě jednou, jestli náhodou to nebyla jenom nějaká jaksi chyba na straně stroje, ale obávám se, že ne, že to tak, no, že se to moc nepovedlo. Někde nastala chyba, nejspíš na straně obsluhy. No, co s tím? Pro výrobu animací bych se pro jistotu radši touto cestou nevydal. Po tomto neúspěchu dostávám nápad podívat se, jak to teda dělali před těma 50 lety. Beru původní záznam návštěvního dne z roku 1969 a podívám se, jak tam navazovali. Já mám pocit, že se to asi nastřihávalo assemblem, jednotlivé výstupy a scénky za sebe. To znamená, že výsledný pás už byl přímo hotový sestřih. Ale to samozřejmě jsou jenom moje domněnky, možná to bylo všechno úplně jinak. Sammy Davis. Jméno přítomnýho zpěváka. Prostě není přítomný Sammy Davis. A kde by se tady vzal Sammy? Tady někdo volal Sammy Davis. Sammy Davis? Sammy Davis tady někdo volal. To jsem volal já, Sammy Davis. No tak vidíš, ty sám si volal Sammy Davis. Sammy Davis. No Sammy Davis. Já jsem volal, že jste tady samý z Davis, kromě mě. Ano, a tady je střih. Takže teďka to místo prozkoumáme, jestli je to udělaný slepkou, nebo jestli je to udělaný elektronicky. Osobně to na mě působí, že písničky byly natočeny v předstihu, bez diváků, a pak se kombinovaly s živými vstupy z večerního představení. Pozor, už se blížíme, teď to bude. Ano.
obraze se nic špatného neprojevilo, protože tam byla na okamžik černá, možná záměrně. Amtek si kopnul evidentně mimo svůj rozsah, ale prošlo to a výsledek je perfektní, paráda. Teď už je možné vychutnat si roháčovsko-lebedovský fígl s prolnutím pozitivu s negativem 50/50, ale to už by byl zase jiný příběh. S nastavením stroje VR2000B pro elektronický střih se potýkám vpravdě několik let a v ještě větší pravdě nepříliš úspěšně. Už od prvních pokusů před několika lety až do nedávné doby mě trápilo, že i při sebepečlivějším nastavení všeho se někdy střih povedl, někdy ne, někdy to koplo. Trápilo mě, že jsem nedokázal dosáhnout takových výsledků, jaké jsou k vidění v dobových originálních Ampex videotutoriálech, které jsou k dohledání na YouTube. Postupem let jsem na nevypočitatelně fungující střihání na tomhle starém stroji rezignoval. Vysvětlil jsem si to tak, že ano, to byl důvod, proč byl vynalezen digitální korektor časové chyby, že střihání na 2000 a všechny trable s tím spojený pak už nikoho nezajímaly. Všechno se pro mě změnilo, když jsem jednomu z našich největších mistrů na magnetický televizní záznam položil otázku, a proč se teda ta možnost animací nevyužívala? Odpověděl mi tenkrát jednou prostou větou: nevyužíval se, protože to nešlo použít pro barvu. A černobíle by to fungovalo? Opáčil jsem. A on na to: samozřejmě. V ten okamžik to bylo jasné a já jsem se zastyděl, že mě to nenapadlo samotného. Hrozně krátce se pokusím přiblížit problém. Když na 2000 na sebe nastřihnete 2 palské obrázky, tak je 50% šance, že v místě střihu bude probíhat barvonosná spojitě a správně, ale druhá polovina případů bude, že se v místě střihu fáze barvonosné otočí o 180 stupňů. Bude invertovaná. Amtek si s tím poradí, vyrovná to, ale už bude vidět na osciloskopu na chybových signálech kopnutí. V případě, že na sebe nastřihnete 2 stejné obrázky, 2 statické obrázky, stejné, je 50% šance, že obrázek se horizontálně posune na jednu nebo na druhou stranu. Když tímto způsobem budou vyrábět animaci, kde ten střih bude nastávat každé 5., 6. okno, pojede to, ale obrázek bude poskakovat, bude tam horizontální neklid. A kdo stále ještě neuvěřil, tak doporučuji prostudovat heslo 8půlsnímková sekvence PAL. Tento odstavec tedy můžu uzavřít slovy: pokud chci zkoušet animaci, tak černobíle. V tom není žádný problém a jdeme na to. Stroj se pro střih nastavuje především 2 ovládacími prvky. Je to rekord fáze a horizontál fáze. Rekord fáze je mechanická poloha bubínku vzhledem k vertikálnímu synchronizačnímu impulzu a horizontální fáze je zase správná fáze řádkových impulzů. Vlastně jde jenom o to, aby nový záznam, nový navazující záznam seděl přesně na místě záznamu původního, čili aby přesně navázal na záznam předchozí. Rekord fáze se dá nastavit naprosto přesně díky měřáčku, ale u horizontál fáze je problém, protože tam nám v cestě stojí zpoždění části signálové cesty. Tuto hodnotu tedy musíme určit víceméně experimentálně a to je akce, která právě v obraze už nějakou tu minutu probíhá. Metoda, kterou se chci přiblížit k nalezení správné horizontální fáze pro provádění střihu, je následující. Provedu celou řadu testovacích střihů s různým nastavením oné horizontální fáze. Stupnice měřáčku na intersynku je rozdělena do 5 polí. Proč toho teda nevyužít a neudělat 5 různých nastavení, 5 různých testovacích sekvencí okolo bodu, který jsem do té doby považoval, že by mohl být správný. Tato přípravná procedura je právě v tuto chvíli skončena, takže přetáčím pásek na začátek, stroj přepínám do horizontální vazby a jediné, co teď budu pozorovat, je Amteková chyba a stav počítadla.
Tyhle ty údaje si budu psát do tabulky, zakreslovat a na závěr vyhodnotím to nejoptimálnější nastavení onoho potenciometru, který během střihové operace, když je stroj ještě v playbacku, těsně před střihem, nastavuje vzájemnou polohu horizontálních synců vstupního a demodulovaného videa. Teď tedy nedělám nic zvláštního, jenom koukám na počítadlo a podle toho, kde jsem, pozoruju chybu Amteku a zakresluju na papír. Asi by to šlo udělat líp s nějakým paměťovým osciloskopem, ten ale bohužel není k dispozici. Naštěstí to na tom Amteku, jako když se člověk hodně soustředí, tak vidí, jo, ten zobáček v místě střihu, kam to ustřelí, jestli to ustřelí do plusu, do mínusu a o kolik. A to je v tuto chvíli to podstatné. Jak se experiment pomalu vyvíjí a vlastně se blíží ke konci, tak začíná být důvod k oslavě. Chová se to tak, jak bych čekal, chová se to velmi hezky. Bude potřeba jenom drobná korekce měřáčku tak, aby v momentě, kdy to dává nejmenší chybu, ukazoval právě do nuly. Už jsme v cíli, takže ze všech 5 měření vybírám to, které podle mě dává nejlepší výsledky, nastavuji tuto výchylku na měřáček, vyjímám ho ze stroje, vyjímám ze stroje modul celý, musím dávat pozor, protože je to stále zapnuté, tak abych tam nešluz ty desky kolem a trimříkem nastavuji 0. Tak je to správně, to by bylo. Nyní zpětná montáž a hurá, konečně na tu slíbenou hned v úvodu animaci. Trochu to trvalo, než jsme se dobabrali až sem, pravda, ale to podstatné zkrátka muselo být řečeno. Kvalitní černobílá televizní kamera už je připravena na svém místě, stejně tak je i připravena snímaná scéna. V tuto chvíli nahráváme podklad pro naši budoucí animaci. Záznam bude zahájen od 7. minuty na počítadle, takže přesně na 7. minutu teďka nahraju jeden pips, který editeku řekne, tady začínáme. A od té chvíle už celá sekvence poběží automaticky až do té doby, než zmačkneme stopku. Teď je potřeba nastavit, kolik oken bude trvat jeden záběr. Nastavuji 6 oken, myslím si, že je to tak akorát. Sekvence byla zahájena, tak co se tedy děje? Stroj se rozjede a čeká na pips. Jakmile ho zaznamená, zjišťuje, jestli bezprostředně za ním následuje pips další. Pokud ne, stroj se zapne do inzertového rekordu a inzertuje námi nastavených 6 frameů. Během každého frameu udělá nový pips, nahraje. Pak se stopne, přetočí se asi o 10 vteřin zpátky a pustí se. Stroj je v playbacku, čeká na příchod série pipsů. Jakmile tato přijde, tak pozná její konec, pustí inzertový rekord, nahraje 6 frameů, 6 nových pipsů, stopne se, přetočí se a takhle to běží furt dokola. Ten řetězec pipsů se furt prodlužuje, stejně tak i vyrobený záznam, vyrobená animace a jede to v nekonečné smyčce až do doby, než obsluha zmačkne tlačítko stop. Takže nyní probíhá výroba, je to trošku zrychleno, aby to netrvalo tak dlouho, ale zároveň to poskytlo informaci do představu o tom, jak asi se s tím zařízením dělalo, nebo s touhletou technologií. Uděláme celkem asi 100 střihů, to znamená 100x po 6 framech vydá na nějakých 25-26 vteřin animace. Já myslím, že to bohatě stačí.
Už se pomalu blížíme ke konci, je to docela náročná práce, těch 10 nebo 15 vteřin mezi jednotlivými záběry je tak akorát, aby člověk stihnul představit tu scénu. Samozřejmě ten provoz animační nemusí být takhle jaksi automatický. Editek umožňuje režim, kdy se po nahrané sekvenci stopne a čeká na spuštění tlačítkem a pak teprve nahrává další. A tohle už je opravdový konec příběhu, vláček nezadržitelně vyjíždí ze záběru ven. Důležitý poznatek pro všechny začínající animátory: postavte si váš pracovní stůl tak, abyste si do něj nemohli kopnout. A teď už ukázka, jak to dopadlo. Zvědavost je veliká, takže nejdřív kontrola na monitoru. Ono je to rychlý, strašně. Následuje další kontrola, technická. Kontrolujeme chybu Amteku, jestli nám nebude vybočovat s tolerancí. Takovouhle nádheru vidím za tu dobu, co ten stroj u sebe doma trápím, opravdu poprvé. Ty střihy jsou dokonalý, samozřejmě občas to ustřeluje, taky jak se stroj zahřívá, chtělo by to asi doštalovávat znova ty 2 fáze, které jsem nastavil vlastně jenom jednou v úvodu a pak stroj asi 2 hodiny běžel, takže je vidět, že to pomalinku jako ustřeluje, ucourává. No, kdyby se to jednou za půl hodinky dostavilo, no tak je to opravdu paráda. Ale i takhle je to všechno bohatě v toleranci a obrázek drží jak přišitej. A co jsme to tady vlastně za to odpoledne vytvořili? No pohádku o záznamovém stroji VPR3, krále mezi jednopalci, že? Kdo se vydržel dívat až sem, už nemá sílu protestovat proti tomu, abych ji tady teď převyprávěl. Takže využívám příležitosti a hurá na to. Byl jednou jeden Ampex VPR3, zašpinila se mu hlavička, povolal si proto mocný izopropyl a ten mu hlavičku vyčistil. Pak mu začaly skřípat kladky, povolal si proto olejček, aby mu kladky neskřípaly. Z vděku jim dal obou zapalovače a sám odjel vláčkem a pokud se mu nezacuchal pásek, tak hraje dodnes. A to je, milé děti, konec pohádky. To je pro dnešek všechno, já se loučím a někdy příště na viděnou.